nechvalně známému koloritu našeho regionu patří časté protidrogové zásahy policie. Další z nich se odehrál v pondělí 4. března 2013. Na základě tvrdé vyšetřovací a sledovací práce kriminální policie obsadili po zuby ozbrojení policisté s vycvičenými psy vytipované domy. Chebští kriminalisté provedli v Aši zátah na dva objekty, které měly vytipované, delší dobu je sledovali. V objektech byly zadrženy 4 osoby, 2 muži a 2 ženy. Také na místě zajistili krystalickou látku a látku rostlinného původu, nejspíš se jednalo o marihuanu. Podle názoru odborníků se daří postupně narušovacích výrobců a distributorů drog. Velkou překážkou je soudržnost asijských komunit, které se výnosným obchodem s drogami zabývají, a také jazyková bariéra. Počty zásahů proti tomuto zločinu neklesají. Společný postup proti drogám avizují i představitelé vlád Německa a České republiky.